jsme v Ružnově pod Radhoštěm, v našem novém bydlení. Máme kuchyňku. Zí nám to představí, koupelnu. Hezkou koupelnu tady máme, viď? Hezkou koupelnu. Super, super. Vidíte, co je tohle? Jasně, to je na vůj. A tam je záchod. A sprchový koutek, jasně. A teď se potom podívat do ložnice. To jsme viděli. Tak, tady máme ložnici. Tak už jsem někdy doma v obýváku. To jsou postele. To jsou postele, jasně. Dobře. A tak dále.